Dobrý podvečer, horký letní podvečer. Vážení přátelé, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert, kterého již znáte, pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vám přeji dobrý večer a vítejte u nás po nějakém čase opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pane redaktore, vám i posluchačům. V první řadě bych mě zajímal váš názor na to, jak se teď profláklo v Evropě, že přes dánskou tajnou službu, samozřejmě spolupracující se Spojenými státy, se šmírovala v podstatě celá Evropa, celé špičky Evropy a v podstatě nic se nedělo. Když před časem se domnívali, nebo uměle bylo vytvoření, že ovlivňovali ruští hekři americké volby, i když se ukázalo nakonec, že to byl bluf, tak se mohli novináři zbláznit, byly články a teďka, pane Skalický, ticho po pěšině, vůbec nic. Jak si to vysvětlujete? No, právě tím, co ta americká strana tady předvádí, nebo ty americké služby. Už jsme kdysi po volbách, když jste se mnou jednou měl takovýhle rozhovor, tak jsem říkal, že nejnebezpečnější politik je ten, na kterého je dosud nezveřejněné kompro. Protože pochopitelně tento politik je řízen, velmi často je řízen ze zahraničí, zahraniční tajnou službou a ani ta zahraniční tajná služba samozřejmě nepracuje čistě v zájmu toho daňového poplatníka, toho cizího státu, který ji živí, ale pracuje pro různé zločinecké větve, pro nějaký globální organizovaný zločin, a který nějakým způsobem uzurpoval v té zemi moc nebo uzurpoval řízení té zpravodajské služby. To znamená, ono je to celé velmi temné. A hlavním primárním úkolem těchto zpravodajských služeb a těch jejich činností je schánět právě kompromitující informace na nejrůznější politiky, státní úředníky, podnikatele, tak, aby bylo možno je ve vhodné chvíli řídit. Je to pořád levnější, než s tím státem vést válku. Když vedete válku, lidi jsou na vás naštvaný, spousta věcí se rozbije, spousta majetku se zničí a samozřejmě to naštvání vede k tomu, že ta napadená země nějakým způsobem klade nějaký odpor, což třeba vidíme po 20 letech téměř okupace Afghánistánu, ta zem se stále brání té okupaci a to vítězství tam prakticky není možné, je to další Vietnam. Zatímco, když seženu dostatek informací a samozřejmě dám k tomu korupci, dám k tomu další nástroje této moderní války, tohoto moderní agrese proti té zemi, no tak pochopitelně na základě toho těch informací můžu vydírat, můžu nějakým způsobem ovlivňovat, můžu si de facto pást ty místní politiky a ty vyhoví a víceméně docílí daleko klidněji a s daleko menšími náklady porobení té země, kterou chci napadnout. A samozřejmě i proto ty americké tajné služby dělají to, co dělají. Je to moderní forma agrese, moderní forma válčení, která jaksi dosahuje lepších výsledků než otevřená okupace, i když třeba americká armáda v Německu je a v Británii je a v spoustě zemí je jako přímo dislokovaná, ale samozřejmě nemůže tam prezentovat to, že tam má moc, že mocensky ovládá tu zem. Tam je pořád ještě nějaká hra, nějakou demokracii, nějaké volby, ale ve chvíli, kdy se žene dostatek kompromitujících informací na kancléřku, na ministry, na poslance, na státní úředníky nebo na podnikatele, tak samozřejmě je schopná prostřednictvím agentů nebo dalších spolupracujících osob na ty osoby vyvíjet takový tlak, aby de facto ty zájmy těch pasáků, těch lebodárců té zpravodajské služby byly naplněny. To znamená, aby třeba ve výběrovém řízení na nějakou dodávku nebo na nějakou výzbroj nebo něčeho podobného, tak aby vyhrála ta správná firma, která si tu zpravodajskou službu pase, aby víceméně hlasování v parlamentu, zákony v té dané zemi, aby se vyvíjely takovým směrem, který vyhovuje těm zadavatelům. Takže víceméně je to, musíme se s tím smířit, prostě je to současná forma boje
a celkem říkal nebo upozornil na to řada whistleblowerů, Assange, řada Edward Snowden, ti všichni víceméně o tomhle hovořili a to, co se provalilo teď, je víceméně marginální záležitost. Je to, co víme, že se děje, že se bude. Je to šmírování evropských politiků, evropských úředníků, evropských podnikatelů za pomoci dánské vojenské rozvědky, která pochopitelně, stejně tak jako v ostatních zemích, je pod jaksi protektorátem těch Američanů a opět je infiltrovaná tímto způsobem, že někomu se tam pomůže, za někoho se ztratí slovo, na někoho se sežene nějaký kompromitující materiál a za to, že se ten kompromitující materiál nezveřejní, tak ten jedinec musí vykonávat nějakou činnost. Někomu se pomůže se studiem jeho dětí. Prostě je to široký komplex jaksi aktivit, který víceméně sváže tu zpravodajskou službu s tím patronem, s tím protektorem, to znamená s tou momentálně to se stalo s tou americkou NSA. A potom samozřejmě jako mopslík ta napadená zpravodajská služba funguje ve prospěch těch toho zadavatele. To, že se to rozkrylo v Dánsku, je víceméně náhoda. Původní strategie byla samozřejmě k té činnosti tam docházelo v první polovině toho minulého desetiletí, co znamená, počítejme od roku 12 do roku 15. A mělo to zůstat v utajení, ale samozřejmě kdo si nevíme proč, jak reakce na cinklé volby ve Spojených státech, tomu příliš nevěřím. Nevíme, proč to vypustil, to zveřejnil jako výsledek vyšetřování nějakých kolegů v té dánské zpravodajské službě a ta skandalizace, ale může to být i uměle vypuštěno ze strany právě těch zadavatelů, aby třeba sdělili hromadně těm odposlouchávaným, šmírovaným, těm napadeným, že všechno, co jste v té době řekli, my víme na vás, a podle toho se chovejte, takže to může být takový jako, že jako těžko říct, jestli to je úspěch nějaký slušnosti, to, že se to vyventilovalo, anebo jestli naopak to je jakási výhruška těm obětem toho šmírování. Ale říkám, je to moderní nová forma válčení s tím, že prostě poslat někam tanky je to zbytečný humbuk, zbytečný rozruch, poslat někam nebo vytvořit někde pátou kolonu, která udělá, co chci, je daleko elegantnější, daleko levnější. Nakonec jsme to viděli tady u nás, protože my nemusíme vůbec pochybovat o tom, že naše zpravodajská služba BIS poslouchá na slovo americkou CIA. Právě kvůli tomu dostal pan Koudelka vyznamenání v Langley. A podívejme se, před 7 lety Vrbětice, úplně to bylo vyšetřeno, tajná služba, teda BIS, k tomu nic. Po 7 letech, ejhle, byli tady zájemci na veliký kšeft, jeden z největších kšeftů v současné době v Evropě, státních, to je ty Dukovany. A ejhle, oni se tam objevili jako s nejlepšími nabídkami Rusové, Rosatom a Číňani. A Westinghouse, o tom se ví, že je zkrachovalý, že tam jsou všelijaké do Kanady, pak to šlo do Izraele a já nevím kam ještě. A do Číny. A podívejte se, dneska jsem se dočetl, pane Skalický, že se vláda dohodla, že na tender Dukovan budou vyřazeny Čína i Rusko. No a přitom experti na jadernou energetiku tvrdí, že se může velice dobře stát, že si prostřednictvím francouzského překupníka koupíme ruskou technologii, protože samozřejmě hrozí, že ty naše požadavky celkem na této planetě nebude schopen nikdo splnit než ti Rusové. Máme požadavky na výkon, máme požadavky prostě nějaké bezpečnostní a tak dále. Takže samozřejmě to je to, co třeba klasicky vidíme v malém, to znamená takové to plivání na Čínu, ty protičínské provokace, to vyvěšování těch barevných fáborků, kterým se říká tibetská vlajka nějak celkem nesmyslně.
to má za cíl právě narušit vztahy třeba s Čínou a zajistit těm italským, německým, britským překupníkům, aby to čínské zboží šlo přes ně. Tak tady to vypadá, že to možná dopadne ve velkém, v té obrovské zakázce, že opět koupíme si ruské zboží, ale samozřejmě přes překupníka, který si na to dá 10, 20, 50, 100%. Přesně nevím. Tak, ano, bude nás to stát dvakrát tolik. A další věc, která mě zaujala, tady, když se něco stane, co se jim nelíbí, podívejme se, jenom ruská letadla vyhnala americké špionážní letadla ze svého okraje svého vzdušného prostoru a hned se k tomu vyjadřovala i Merklová, která teda končí, ale tady, a byla taky odposlouchávaná, tady neřekla ani slovo. Ona je okupovaná země, do dneska je Německo okupovanou zemí. Taky každý kancléř od války, který byl zvolen v Německu, tak první musel si jet z pronotičky do Spojených států. To je známé. Ale proč se ta Merklová neozvala, pane Skalický? Že by tam měla máslo na hlavě? Protože ji sledovali a protože už asi do toho telefonu a do té komunikace, popřípadě ve své ložnici, něco říkala a na co si vzpomněla, že něco říkala. To je právě to, že já upřímně řečeno nevím a nedokážu jaksi říct, co je pravděpodobnější, jestli ta informace o tom šmírování vytekla ze strany jaksi těch, kteří chtějí nějakou spravedlnost nebo chtějí nějakou slušnost nebo něco podobného, anebo těch, kteří posílají Merklové a ostatní Macronovi varování, co všechno na ně víme. To znamená, to spíš. A právě proto, protože na Merklovou pravděpodobně já nevím, může jít o nějaký biznis, o nějaké dohody s podnikateli, o nějaké legislativní aktivity, může jít o něco, co se dělo kolem té invaze vetřelců do Německa, které ona pozvala. My vůbec nevíme, co tam může být, ale samozřejmě tato informace, která z toho Dánska vytekla přes všechny globální agentury, akorát u nás je to poměrně významně cenzurováno, tak ta skutečně mohla být i varování pro ní, drž hubu, my na tebe něco víme. Jo? A proto nejenom. Všichni mlčí, jediný, kdo se ozval, byl, pokud vím, Fico, ten to nazval elektronickým terorismem, ale samozřejmě zase pravdu nemá, on to terorismus není. Elektronický terorismus je, když odpojíte odat nemocnici, to je terorismus. Tohle to je skutečně pouze jiná forma války, je to moderní válčení, moderní porobení těch zemí prostřednictvím vytvoření páté kolony. Rozdělíme si politiky. Máme politiky, kteří skutečně pracují jako zrádci ve mzdě pro nějakou zahraniční mocnost a tady prostě ty zahraniční zájmy víceméně prosazují a priori, protože s tím účelem byli do té politické funkce dosazeni. A pak máme politiky, kteří byli nějakým způsobem ať už skorumpováni nebo kompromitováni, je na ně prostě nějaký kompromitující materiál, který právě si získává tímto šmírováním. A ti jsou samozřejmě nuceni jednat proti zájmům svých zemí právě proto, aby si zachránili pověst, zachránili si třeba rodinu, protože se ví o nějakých jejich mimomželských vztazích, o jejich nějakých sexuálních avantýrách a tak dále, tak to všechno se využije k tomu, aby ta zem nějakým způsobem směřovala, kam ten agresor potřebuje a přitom se nemusí ani střílet. Přesně tak, protože ona se v tom, jestli se tom, v podstatě pan prezident Zeman před časem prohlásil, že svět už ve třetí světové válce je. Oni se mu vysmívali všichni, ale ona to byla pravda, on měl právě toto na mysli, že to je ta elektronická válka, že to je ta šmírovací válka a oni se mu vysmívali a přitom on měl jako většinou pravdu. Ale teďka mi řekněte, pane Skalický, já bych se přiklánil spíš k tomu, že to bylo puštěné, že to z toho Dánska, že to bylo úmyslně na to, protože oni odposlouchali Macrona a Macron se teďka trošičku začal na základě velkého odporu lidí, vzpomeňme jenom na ty generály, 120 generálů bývalých, ale přidalo se k tomu hodně vysokých i současných vojáků a policistů, tak on začal otáčet
A ejhle, ono se ukázalo, že oni odposlouchávali i Macrona, tak mu třeba to tímhletím řekli, hele, hele, ty se nesmíš otočit, ty musíš dělat to, co chceme my. Není to taky, nemůže to takhle být, že to bylo opravdu to varování? Samozřejmě, Macron má více problémů. Samozřejmě, jeden problém je, že budou volby a Madame Le Pen mu víceméně v současné době nedýchá na záda, ale je v preferencích je před ním, to znamená, on musí nějakým způsobem, jestli chce ve volbách obstát, tak jim musí ty vlasy odebrat a proto nějakým způsobem se snaží to, co de facto říká ona, tak začíná říkat taky právě třeba ve vztahu k islamizaci Francie a k tomu rozbíjení té francouzské společnosti. Ale teďka na jaře došlo ve Francii k poměrně dalšímu střetu mezi Francií a Spojenými státy. A to je to, že Spojené státy velice jaksi bezohledně a velice drze vnucují Francii zkapalněný plyn. A ten zkapalněný plyn je samozřejmě asi třikrát dražší nebo dvakrát dražší než ten hnaný potrubím z Ruska, částečně třeba i z Norska. Takže Francouzi se této nabídce nějakým způsobem brání. Byli kritizováni i nějakými americkými kongresmeny a bylo jim vyhrožováno. Takže pochopitelně to může být reakce nejen na ten jaksi vnitropolitický vývoj ve Francii a na ty problémy s islámem a s francouzskou společností, ale může to být právě třeba varování Macronovi ve stavu jaksi k nějakému uspokojení nějakých ekonomických choutek té globální mafie, která vlastní ty zdroje plynu a tu přepravu plynu, která mohem ten plyn získávaný frakováním vede k poměrně výraznému zničení toho životního prostředí ve Spojených státech. A je to skutečně zločin. Já se domnívám, že by tento způsob těžby měl být zakázán. Ano. Ale samozřejmě, když tu Američani si tu přírodu ničejí, tak samozřejmě chtějí z toho ta globální mafie, nikoliv teda ten prostý Američan, který nebude mít co pít, protože mu zničejí zdroje vody. Přesně, a nebude tak, mít ano. Pole. Ale ten zločinec, ta Rothschildovsko, Rockefellerovsko, Morganovská tlupa, tak ty samozřejmě chtějí maximálně profitovat a ty si právě pasou tyhle ty služby a to samozřejmě tady bych viděl, že tohle to může být varování Macronovi právě koukej kupovat ten náš předražený plyn, kašli na ekologii ve Spojených státech, kašli na globální ekologii. Kdybychom jaksi přisoudili, že skutečně existuje to oteplovačské náboženství, to globální oteplování, které vzniká spalováním uhlíku, tak jenom to zkapalňování toho plynu je energeticky velmi náročné a samozřejmě produkuje ten oxid uhličitý také. Jo? Takže jenom to, že se nepřitáhne ten plyn třeba z té Ruské federace nebo z toho Norska nějakýma rourama, ale že se musí skapalnit, takže se vynaloží energie na to stlačení toho plynu, pak se přepraví tím trajektem, který je poměrně sám velmi nebezpečný, ta loď s těma nádržema toho skapalněného plynu. Tam, až na to teroristi přijdou, tak bude velmi veselo. Tak to samozřejmě, tady se kašle úplně až. Je. Co pak? Tak ty jste nám na chviličku vypad. Aha. Teď už to je dobré. Skončili jsme tím, jak se říká, že až na to teroristi přijdou, takže bude ještě veselo. Ano, samozřejmě, tam ten zkapalněný plyn je samozřejmě hořlavina, která ve chvíli, kdy se nějakým způsobem uvolní, tak dokáže udělat svoje. Takže já si myslím, že jedno RPGčko může skutečně zkazit náladu na mnoho a mnoho dní dopředu. Ale hlavně Evropská unie tady ječí, že se musí omezit chov hospodářského dobytka, protože enormně zamořují tím kysličníkem uhličitým atmosféru, protože vypouští strašně moc plynů. No, upřímně řečeno, to je, říkám, tady jsme v rovině náboženství. To všechny vědecké důkazy, které nějakým způsobem jsou k dispozici, tak popírají toto náboženství
a tvrdí, že na Zemi bylo i tepleji, než je teď, a poví velmi výrazně tepleji, a že ta korelace mezi teplotou na planetě a obsahem oxidu uhličitého v atmosféře rozhodně není podle představ podvodníka Derebáka Mana, který si vymyslel ten svůj Manův graf, tu svoji Manovou hokejku. Je o tom i posměšná písnička, prostě o této skupině dosud nepotrestaných derebáků podvodníků, kteří de facto byli spolutvůrci tohoto náboženství. Takže je to skutečně o tom, že kdybychom skutečně řekli, že to náboženství, které razí Evropská unie, by mělo platit, tak samozřejmě by mělo být v první řadě nějakým způsobem kritizováno to, že se plyn skapalňuje a při tom skapalňovacím procesu se ten kysličník uhličitý do té atmosféry samozřejmě pouští. Mnohem větším množství, než tady vyprodukují všechny evropské krávy. Samozřejmě, tam je ještě jedna věc. Krávám se vyčítá i metán, nejen kysličník uhličitý, který vydechují, ale tam se jaksi kritizuje za to, že vypouští metán, ten faktor obdobu toho zemního plynu z trávicího traktu, a že to zaprvé samozřejmě způsobuje skleníkový efekt a že to nějakým způsobem snad i má narušovat ozonovou vrstvu, ale tam samozřejmě v první řadě byl útok na fluorované uhlovodíky. To byly ty různé freony, které zničily ozonovou vrstvu, ale to jsem četl jako okrajově. Ale říkám, je tam jako má více škodit než kysličník uhličitý, který kráva vydechuje, má více škodit ten metan z toho trávicího traktu. Jo, to známé prdění krav. Přesně tak. Tak, pane Skalický, jdeme na další téma. Česká republika společně s Polskem, a teď si nejsem jistý, jestli taky s Maďarskem. Ne, jenom Polsko. Jenom my a Polsko jsme zažalováni u Evropskou komisi, že nepřipouštíme cizince z Evropské unie, a to i ty, kteří dostali azylový pas a přišli podle Schengenu do voleb, a to do parlamentních voleb. Protože u nás máme už asi od roku 2014 nebo 15 zákon, že i cizinci nečechové, kteří nemají české občanství, ale mají trvalý pobyt v České republice, mohou volit do komunálních a krajských voleb a být voleni, ale nemohli do parlamentu a nemůžou zatím do parlamentu. Tak jak to vidíte tohleto, jak si vůbec může dovolit nějaká Evropská komise, když nemá žádný právní statut, když to není stát a my nejsme jeho podřízeným. Proč my si neřekneme, helejte, vy si s tím zkrátka můžete říkat, co chcete, si s tím můžete naložit, jak chcete, my si to budeme dělat podle sebe. No, my máme poměrně historický zákon o sdružování v politických stranách a hnutích, je to 424 z roku 91. A ten hovoří právě, že se v tom politickém hnutí a stranách mají sdružovat občané. A samozřejmě občan je definován, má české občanství. To je to, o čem hovoříte, že prostě nemůže jednat o byť rezidenta, ale ne občana. To znamená, nemá třeba, nevznikla mu tady braná povinnost, jo? Nemá tady tyto závazky občana, který máme jako všichni občané České republiky vůči této zemi. A tady skutečně dochází k tomu, i ústavní právníci o tom hovoří poměrně otevřeně, že tady je střet jaksi dvou názorů. Jeden názor je, že Česká republika je suverénní stát a že tohle je věcí České republiky a že opravdu Česká republika by měla pouze občanovi umožňovat, aby se účastnil voleb a byl volen do parlamentu České republiky. A samozřejmě ti, kteří jak si říkají, že ta Evropská komise má pravdu, tak to jsou lidi, kteří považují Evropskou unii za jakýsi superstát a nás za ten protektorát. To znamená, tam už nám byla ta suverenita v jejich očích odňata a my už musíme poslouchat. Já bych připomenul dvě věci nebo dva příběhy z dějin. Jeden příběh z dějin byl takový, že když jich prohrál válku a sever víceméně okupoval ty jižní státy,
tak se tam dělaly volby a ty volby samozřejmě aby dopadly tak, jak si kdo představoval, tak tam jezdily vlaky osvobozených Černochů a ti byli přesunováni v rámci voleb z místa na místo a volili opakovaně, aby nějakým způsobem se docílil ten volební výsledek, který tam, ke kterému tam mělo dojít. Takže katastrofa samozřejmě pro tu rekonstrukci toho jihu. Další, Ian Smith ve svých vzpomínkách právě třeba vzpomíná na volby v Rodésii, kde došlo k podobné volební turistice a opakování hlasů tak, aby samozřejmě ta správná strana tam získala správný počet hlasů a vznikl z toho diktátorský režim psychopata, šílence a socialisty Mugabeho, který tuto kvetoucí zemi dovedl během asi 25 let k inflaci, že se tam platilo bilionama za chleba a k hladomoru. Takže víceméně z nejbohatších zemí Afriky udělal prakticky tu nejchudší zemi na světě. Takže to jsou důsledky volebních podvodů tohoto typu a já se obávám, že ta Evropská komise samozřejmě si chce nechat otevřená vrátka pro jakousi volební turistiku, že by vznikla nějaká natlaková skupina, která by se pro Evropě přesouvala, protože jestliže občan Evropské unie, jakéhokoliv státu, tak by mohl volit kdekoliv, no tak samozřejmě by mohl volit ve všech 27 státech, že jo? Takže tam, kde jsou volby, tam by se momentálně nějakým vlakem nebo nějakým dopravním prostředkem přesunul, nebo by šel na tu ambasádu ještě, nebo by mohl volit korespondenčně, jo? Takže víceméně je otázka, jestli toto skutečně není příprava na to, aby bylo možno v nějakém nepříznivém pro tu evropskou věrchušku, pro tu evropskou nomenklaturu v nepříznivé situaci zvrátit v jakékoliv té napadené zemi, zvrátit volební výsledek dle jejich potřeb. To znamená, že by se vytvořila jakási volební úderka, kde ty lidi by byli nějakým způsobem honorováni nebo nějak jinak oceňováni, aby správně zvrátili výsledek voleb. Jestliže někdo tady třeba prosadí korespondenční hlasování a jestliže se účastnit voleb bude moct podle těch představ Evropské komise kdokoliv, tak pochopitelně je možný potom skutečně tady zvolit kohokoliv do jakékoliv funkce. A nebudou to čeští občané, kdo o tom budou rozhodovat. Přesně tak, podívejme se na to, jak to dopadá v Anglii, protože tam se něco takového děje. Já jsem se bavil s jedním člověkem, který tam žije v Anglii a říkám, jak je možný, že v 8-9 velkých městech Anglie, ne, nikoli v Skotska nebo Walesu, ale Anglie, to ovládli muslimové. No je to právě tímto způsobem, že oni tam takhle praktikovali. Že tam, protože jak víme, migranti všichni jsou bez dokladů, jsou bez identity. Takže oni si můžou brát identitu jakoukoliv, tak je můžou volit přesně tak, je můžou vozit tam, kam potřebujou. Tak máme vůbec šanci, pane Skalický, se tomuto nějakým způsobem bránit, když už dneska 70% zákonů musíme schválit, protože nám to nařídila Evropská unie? No, já se domnívám, že zatím současná naše vláda v tomto smyslu nebo v tomto směru má rozum a nechystá se nějakým způsobem nás potopit jako občany. Ale bojím se samozřejmě výsledků voleb, to je jedna věc. A druhá věc, velmi bych si přál, aby té moci v této zemi se ujala jakákoliv strana, která nás z toho eurošílenství vyvede. To znamená, abychom opustili ten Evropský sovětský svaz a opět obnovili suverenitu a nezávislost České republiky a aby to byli čeští občané, kdo bude rozhodovat, kdo nám tady povládne. No jo, jenomže kromě SPD to nikdo nechce. Podívejme se, pan Klaus, než otočil a odešel z Trikolory, tak ze začátku říkal, že z Evropské unie by mohl jít jenom blázen a z NATO, pak teprve ke konci svého působení v Trikoloře jakoby otočil, nicméně to bylo úplně vidět, že se do toho nutí. Teďka tady máme Meteor, jak jsem četl někde, Šlachtu, no ten to říká úplně otevřeně, že si nedovede představit,
v naši fungování bez Evropské unie a bez NATO, tak nikdo jiný tady nemá šanci se dostat do sněmovny než SPD. A to je dost málo na to, aby se to prosadilo, nemyslíte? No, je to na voliči. Já samozřejmě nemůžu, jako, jestliže jsem tady jaksi za člověka přes bezpečnost, já nemůžu nikomu říkat, koho má volit, ale já v tomto směru mám jasno a prostě opravdu je to o tom přečíst si volební programy, podívat se na ty lidi, jak jsou důvěryhodní a ten hlas tam hodit a jakákoliv další, jak je naše účast v rámci Evropské unie, bude pro naše práva a svobody samozřejmě smrtící. To jako ten Evropský sovětský svaz skutečně vyrazil nějakým tím neosocialistickým směrem, který jaksi s blahobytem a s právem a víceméně s nějakým rozvojem té naší civilizace nemá nic společného, to je antagonistické, takže je potřeba jít jinam, je potřeba jít prostě opačným směrem. Víte, já jsem, když jsem srovnával teďka, co všechno Evropská komise tak razantně začíná prosazovat, tak mě to šíleně evokuje velký skok Mao Tse-tung. Ano, ano, přesně tak. Já si myslím, že tady ještě chybí to vybíjení těch vrabců, ale ano, ano. V té Číně to skončilo hladomorem a úmrtím 50 milionů lidí. Přesně tak, ano. Tak máme tady další problém. A to je to, že vznikla, je to nějaká Maďarka, nějaká hlavní evropská žalobkyně, nebo já nevím, jak bych to nazval, která bude mít právo stíhat kohokoliv na území členských států Evropské unie, i když bude podán nějaká žaloba, trestní oznámení v jiném státě a ten člověk tam třeba nikdy se nenacházel. Příklad. Tady někdo, teďka jsme měli možnost vidět Waltera Krafta, co s ním uvedli v politickém procesu jako hrom, to je politický proces jako kráva, a jenom za to, co napsal na internetu. A tam jsem se taky dočetl v jednom z tom komentáři, no to ještě štěstí, že pro něj nepřijeli třeba Němci, policie nezatkla ho a není souzen v Německu, protože tam je to velký trestní čin. A tohle to nám tady hrozí teďka, jak se tomu můžeme bránit zase. Je to protiústavní. Samozřejmě, bránit jsme se tomu měli, že jsme k tomu neměli přistupovat. To považuji za obrovské pochybení té naší vládnoucí garnitury. Jenomže problém je v tom, že premiér je skandalizován za svoje vztahy s Agrofertem. Agrofert je příjemcem evropských dotací. A samozřejmě primární úkol té evropské šaškárny je stíhat vykrádání dotačních programů Evropské unie. To znamená stíhat ty kauzy, kde je poškozený Evropská unie, rozpočet Evropské unie o nějaké dotační peníze nebo o nějaké transfery peněz z kasy Evropské unie. U nás je víceméně k tomu podle posledních zpráv asi 61-62 kauz vyčleněno, které by z pravomoci našich státních zastupitelství právě měly být předány tomu téhle evropské šaškárně. A mimo jiné jsou tam kauzy, které se týkají Agrofertu. Mm-hmm. To znamená, ve chvíli, kdyby Andrej Babiš řekl v žádném případě, já vám na to kašlu, to je šaškárna, my máme svoje vrchní státní zastupitelství, nejvyšší státní zastupitelství, krajská státní zastupitelství a ty si svoje úkoly plní a u nás je poškození zájmu Evropské unie trestným činem a trestá se poměrně velmi přísně, to znamená, my si uděláme pořádek sami, tak si dokážete představit, co by z toho bylo za skandál, jak by byl skandalizován premiér za to, že zabránil svému spravedlivému potrestání tím, že politicky do toho zasáhl. Takže já si dokážu představit, že víceméně byl k tomu, v té pozici, ve které je, byl přinucen na tohle šílenství kejvnout a nějakým způsobem toho byl domanévrován, aby nebyl skandalizován, že prostě chce zachraňovat sám sebe tím, že to tady nechce. Zatím říkám, tak jak je to postavený tak, že to nebude
neměly by to být politické procesy, to znamená, pan Vomáčka něco řekl při večeři a sousedka to slyšela přes jejich talířem a udala ho, jako to bylo v letech 39 až 45, potažmo v 50. letech. Ale samozřejmě může se to vyvinout a zvrhnout kamkoliv, kdykoliv, jo. Ale zatím by to mělo být, že někdo prostě neoprávněně pobral dotace, uvedl nějaké ty evropské orgány v omyl, ale samozřejmě ty dotační programy většinou jdou přes nějaké naše úřady. To znamená, ono to není přímo, že já si do Bruselu napíšu o peníze za to, že chci postavit pekárnu nebo že chci postavit nějaký ekologický zařízení, ale žádám na příslušné ministerstvo, ať už zemědělství nebo životního prostředí, a to nějakým způsobem ten dotační program schvaluje a ty peníze přerozděluje tady v rámci České republiky. Takže ta důvodnost tohohle eurošaškárny tam není. Nicméně samozřejmě dokážu si představit, proč politicky premiér to nemohl zarazit a musel s tím souhlasit. A jsme teďka v takové situaci, že máme další úřad, který je naprosto zbytečný, protože to samozřejmě to Evropské státní zastupitelství je tady dislokováno, akorát hlavu to má v tom Bruselu někde a šéfuje tomu jakási státní zástupkyně z Rumunska, teďka, co jsem četl. A jo, z Rumunska, ne z Maďarska, z Rumunska, ano, z Rumunska. Nějaká Rumunka. Ano, Rumunka. Víte, další takový problém. Tady jsou na nás vyvíjeny velké snahy, především od Němců a Bernda Posselta, od sudetoněmeckého Landsmannschaftu, a vyjádřoval se k tomu i Schwarzenberg, že už jsou naše Benešovy dekrety přežitý, že bychom se toho měli zbavit a tak dále. Samozřejmě všichni prezidenti tvrdí, že Benešovy dekrety jsou na základě postupimské smlouvy a tak dále, ale co se teďka děje? Když byl v zimě ten covid, ten lockdown, tak oni totiž, ty Němci, začali dělat něco daleko sofistikovanějšího. Oni, ti němečtí podnikatelé, začali objíždět ty prázdné penziony, hotely, chaty, vleky, areály, a nabízeli jim je k odkupu. Stejně tady nebudete mít žádný kšeft, tak nám to prodejte. Není tohle v podstatě obcházení Benešových dekretů, aby se tady ty Němci zabydleli se svými majetky na českém území? Já se domnívám, že nikoliv. Ten problém je jinde. Tady existoval devizový zákon, který v paragrafu 17 stanovil, kdo může nabývat v České republice nemovitosti. Ten zákon se jmenoval 219/2005 sbírky a poměrně přísně stanovil cizinci, jak zde může nabývat nemovitost. Bylo to děděním, nebo to, že mu patřila ta půda, na který ta nemovitost byla, ale rozhodně to nebylo, že by sem přijel nějaký cizinec, ať už z Evropské unie nebo mimo ní, a to je jedno, jestli z Německa, z Ruska nebo z Ameriky, vytáhl peníze, koupil chalupu a byla jeho. Takže to tady fungovalo až do roku 2011, kdy za Nečasovy vlády víceméně ten paragraf 17 přestal být účinný. Jo? Ono to bylo připravovaný díl, to ještě bylo za vlád sociální demokracie, víceméně připravila pohřeb tohoto paragrafu 17, který omezoval nabývání nemovitostí cizinci. Nicméně Nečasova vláda to mohla nějakým způsobem odkopnout, prodloužit, nikoliv. Takže od května roku 2011 prakticky cizinec nemá při pořízení nemovitosti s odkazem, že musíme naplňovat ty čtyři svobody Evropské unie, to je ten volný pohyb kapitálu, osob, volný pohyb zboží a volný pohyb služeb. Takže musíme toto naplnit a tím pádem nemůžeme omezovat v nákupu nemovitostí. Ono to tak docela pravda není. Když se podíváme do Švýcarska, tak tam existuje od roku tuším 61 doteď nějaký zákon Koller. Neplec, prosím, s naším význačným analytikem vojenským, to je nějaký švýcarský právník, který to asi napsal nebo kdo to prosadil, který víceméně ukládá zkoumat a schvalovat nákup nemovitosti
cizincem. A přesto Švýcarsko je členem Schengenu, byť není v Evropské unii. Ano, určitá omezení pro nákup nemovitostí jsou třeba v Rakousku i v Německu a jsou to různé nepříjemnosti, schvalovací procesy, omezení a tak dále pro cizince. To znamená, koupit si v Tyrolsku chatku pro našince může být velký problém, protože mu to prostě nějaká ta místní radnice neschválí a nebo ten schvalovací proces mu poběží 10 let a on zatím třeba o ty peníze přijde nebo bude příliš starý, aby si to koupil. To znamená, nějakým způsobem ten majetek si tyhle ty země, obě dvě země, jak Rakousko, tak Německo, členové Evropské unie a musí ty čtyři svobody ctít, tak si to řeší. U nás samozřejmě je naprosto ten majetek nechráněn předtím. Do toho roku 2011, ve chvíli, kdy cizinec tady chtěl třeba koupit pole, statek nebo něco, tak musel zakládat právnickou osobu. Ono se to obcházelo tím, že se to kupovalo na SROčko nebo na akciovku. Takže on byl majitelem té akciové společnosti nebo majitelem toho obchodního podílu a ta česká akciovka nebo to české SROčko bylo vlastníkem potom té dané konkrétní nemovitosti. Ale byla to určitá komplikace, nemohl si to koupit jako fyzická osoba, mělo to samozřejmě nějaká pravidla, minimálně se tomu muselo vést účetnictví, prostě to celý ten biznis podražovalo. Já se nedomnívám, že ty aktivity Němců a Rakušáků, který tady při hraničí jsou, o kterých se píše poměrně už jako naprosto otevřeně, takže jsou nějakým způsobem politicky nebo revanšisticky motivované. Je to klasická obchodní aktivita, jsme země, která je na rozdíl od třeba Německa zemí bezpečnou. Máme tady prostě poměrně klid a oni mají biznisové projekty a samozřejmě, když zjistili, že ti naši pronajímatelé a ti naši hospodští hoteliéři mají problém ekonomický, a jsou schopni se v té krizi, která nastala díky tomu boji s lidmi místo s covidem, tak co se jim stalo, že ty lidi budou ochotní to prodat levně, tak pochopitelně se chopili obchodní příležitosti a domnívám se, že se skutečně jedná pouze o biznis. To znamená, levně koupím a budu to potom draze provozovat nebo to draze prodám, až se ceny zvednou. Nedomnívám se, že by to bylo jakési zpětné osídlení toho našeho pohraničí. Je to prostě cesta, jak se dostat k našemu majetku a ty prostředky tady vydělat a vyvést ven, jako se to děje u všech možných firm, které mají zahraniční vlastníky. Ovšem, ale Bert Posselt na tom svém sjezdu se do toho Süddeutsche Landsmannschaft prohlásil, že právě tímto způsobem mohou se domoci vlastního majetku lidé, kteří usilují o zrušení Benešova dekretu. On řekl, prostě si můžou ty majetky jít a koupit jako jednotlivci. Ano, to samozřejmě, ale to může kdokoliv. To může kdokoliv z Ameriky, z Afriky, z Asie. Ano, já vím, ale tady to má od toho Posselta to má specifický význam. Takhle, je to samozřejmě pro nás, nám to nahání hlas husí kůži, celkem oprávněně, ale nedomnívám se, že by Němec v současné situaci, která v Německu je, jehož rodina byla po válce vysídlena, takže by, jakoby, aby vyhověl politickému výkřiku pana Posselta, tak by šel investovat do České republiky, aniž by měl vidinu návratu toho majetku, nebo že by sem šel bydlet proto, aby nějakým způsobem tady obnovil to německé osídlení v pohraničí. Jestli ten Němec sem půjde bydlet, tak sem půjde bydlet, protože tady bude mít dobrý biznis, anebo protože v jeho německé obci už je bezpečnostní situace taková, že tam bydlet nechce. Ale není to o tom, aby tady znovu zakládal SDP nebo něco podobného. To máte pravdu, já znám sám v Semilech tři Němce, se kterými jsem se bavil náhodou, kteří si tam koupili nemovitosti a zdvrdili, že oni dělají přes internet, že jo, mají nějaké internetové spojení na nějaký ten svůj biznis, to jsem se neptal, co dělají, ale říkali, že normálně podnikají odtamtud. Nicméně si tam koupili ty nemovitosti právě, protože tady je klid a bezpečnost. Přesně tak, jo, a jsou tady nižší životní náklady, je tady poměrně slušná zdravotní péče,
nepoměrně levnější než to v Německu, navíc oni stejně mají v rámci té Evropy pojištění. Takže co jim tady chybí, ale říkám, rozhodně to nebude o tom, že budou nějaké v současné době samozřejmě, za současného stavu a za současného počtu toho těch cizinců tady, že tady bude nějaké nové německé osídlení, které by vzneslo požadavek připojení k říši nebo něco podobného, to si nemyslím, že by hrozilo. Ale na druhou stranu se neustále snaží zrušit Benešovy dekrety. To je, ale to bych se, že více téma pro politiky a pro politické zviditelňování se, než pro ty normální Němce. No tak teď to už je třetí nebo čtvrtá generace, takže tak, jo, ty už ty vazby nemají. Ty normální Němci prostě to slyší a samozřejmě, protože dědeček nebo pradědeček byl vysídlen, tak tomu politikovi, který bude hlásat zrušení Benešových dekretů, pošlou hlas nebo dají hlas ve volbách, budou k němu mít blíž, ale rozhodně si nemyslím, že to je v současné době, jako, že to hýbe Německem. To Německo má daleko víc problém, daleko vážnějších, než nějaké Benešovy dekrety. Přesně tak, ale ono, že jsem si četl informace o tom sudetoněmeckém landsmannschaftu, to je v podstatě takový krajanský spolek. Já bych to přirovnal třeba k baráčníkům nebo zahrádkářům. Nemá to vůbec žádný politický velký vliv, kromě Bernda Posselta, který měl velmi silný mandát v Evropské unii. Dodnes tam má kancelář, když už není členem Evropského parlamentu. Nicméně, co říkáte, pane Skalický, na to, že my s takovýmhle spolkem, krajanským spolkem v podstatě, jednáme jako se státními zástupci. Jezdí tam ministr Herman, když byl ministrem kultury, jezdil tam místopředseda vlády Bělobrádek v té době, jezdí tam na jejich sjezd, jezdí velvyslanec v Německu český. No sakra, jestli pak taky jezdí třeba v Poláci, tam mají takový spolek Kašubů. Jestli pak jezdí k těm Kašubům taky ty naši představitelé vysocí političtí. No, já zase se musím vrátit za začátek. Máme více druhů politiků a máme politiky, kteří šli dělat politiku právě, aby zradili zájmy České republiky, jako už prostě vyškolení agenti. No a samozřejmě ty tam asi uvidíme. No. Přesně tak. Jenomže teď, pane Skalický, tady je velká hrozba. Na podzim jsou volby a Piráti nám tady řinčej svýma zbraněma, sice ne mečema, bambitkama, ale politickými zbraněmi. A tu a tam, čím dál tím víc, z nich vypadávají jednotlivé zrůdnosti, které by chtěli prosazovat. Já se osobně obávám, a to je moje otázka na vás, pane Skalický, co říkáte na to, kdyby Piráti skutečně vyhráli volby, spojili by se s ODS-kou, když víme, že pan Fiala velmi, ale velmi inklinuje k Německu, jak by to tady s námi dopadlo? Pan Bartoš chce být premiérem, už taky s ním dělali rozhovor, co by udělal jako premiér první, a přitom víme jeho názor, že by mu nevadila islámská Evropa, že byl je vyfocený migranti vítejte, nacionalisti zepněte nebo něco takového. Nemáte strach, že jestliže to ty Piráti vyhrajou, takže to může být konec České republiky a její suverenity, že se staneme opravdu jenom nějakým evropským ušlapánkem, do kterého si každý bude moct klidně kopnout? No, já upřímně řečeno nemám takový strach z Pirátů jako z voličů, že jim to hodějí. No tak to je jasný. Takže to je jako skutečně velký problém. Těch problémů pirátských je celá řada. Vy jste vyjmenoval takové ty vnější projevy, které samozřejmě něco říkají o jejich myšlení. Já se, když spočítám jejich program, tak mě tam zaujala nejvíc taková pasáž. Oni prakticky už asi 8 let koketují
s takzvaným nepodmíněným základním příjmem. No samozřejmě, ano. Nepodmíněný základní příjem znamená, že komu se nechce dělat, tak sejde, nevím, jestli na sekretariát Pirátů nebo nějaký úřad, a řekne, mně se nechce dělat, já radši fetuju a kradu a prostě to. A nechci chodit do práce a na žádný důchod nárok nemám, tak mě živte. A ten nepodmíněný základní příjem znamená nepodmíněný, to znamená, nemusíte plnit žádnou podmínku, ty peníze dostanete. A oni na to musí někde vydělat, že? Takže samozřejmě ten projekt pirátský je likvidace střední třídy, to znamená, že to, co jsme my, máme nějaký byt, máme nějaký auto a máme nějakou práci, tak to je ta střední třída, tak to přestane existovat. Protože buď se někomu pár jedincům se posune, přesunou do té věrchušky, do toho prostě, do toho mocenského centra, že třeba včas přijde k Pirátům, nebo včas přijde nějakému koaličnímu partnerovi těch Pirátů a tam bude nějakým způsobem dělat nějakou kariéru a popřípadě se namočí do nějaké hospodářské trestní činnosti. A ten zbytek samozřejmě spadne do té chudiny. Jo? Hmm. A jeden z projektů Pirátů, kde na to vzít, je mnohonásobné, a jeden výpočet říkal i 8000% zvýšení daně z nemovitosti. Ano, ano. A tady narážíme na to, co jste zmínil asi před 15 minutami, a to je ten problém, že cizinci tady skupují nemovitosti. Ve chvíli, kdy tady dojde k 8000násobnému nebo i 1000násobnému zvýšení, 8000%, takhle je to myšleno, jo? To znamená, že ten, kdo platí teďka za domeček 1000 korun, tak by se mu stanovila, já myslím, 1,6% z tržní ceny a platil by 80 000 roční daně. No, no. Takže tady samozřejmě by to znamenalo něco, jako bylo po bělohorské změny v majetkové, tak ty by se tady nějakým způsobem opakovali, protože normální lidi by na to neměli. Asi by se zhroutil systém nájemního bydlení, protože pochopitelně pronajímatelé by buď to promítli do nájemného a tím pádem by tady byli pomalu všichni bezdomovci, protože by zase neměli na ty byty, anebo by Pirát zreguloval výši nájemného, nechal by majitele nemovitostí, aby nějakým způsobem dotovali to, že poskytují to bydlení, což by samozřejmě taky asi nefungovalo. A každopádně by to znamenalo krach ceny nemovitostí. A krach ceny nemovitostí samozřejmě by znamenal výprodej do zahraničí. Takže je otázka, jestli si to ti Piráti, kteří o tomto diskutují, já neříkám, že to je oficiální program pana Bartoše, to v žádném případě, jako to je pomluva by byla, ale je to legitimní diskuze v rámci Pirátské strany, tak jestli jaksi by k tomuhle z toho mělo dojít k naplnění, tak je otázka, jestli to je programově řešeno, tak aby právě k tomu výprodeji došlo, anebo jestli to je nějaký vedlejší produkt toho, že prostě se tady zavede pro flákače prostě jakási dávka, kde se všichni budou skládat. To znamená, to je jakýsi nás paní učitelka nebo soudružka učitelka na základní škole za starých časů nám říkala, že to, co je socialismus, je dočasný a že přijde komunismus. A že v komunismu každý bude dávat podle svých možností a bude dostávat podle svých potřeb. No tak jsou lidi, kteří mají možnosti nulové, protože právě se musí brát ty drogy, a potřeby mají velké, no tak ten systém jim to dá. Takže by to byla taková specifická varianta komunismu, která samozřejmě by znamenala asi zánik té naší současné společnosti, tak jak ji známe, a samozřejmě by znamenala obrovské změny v těch majetkových strukturách a v těch majetkových vztazích této společnosti, včetně třeba právě toho výprodeje těch nemovitostí, které by byly za pusu, které by byly zdarma, protože by prostě nikdo neměl na to, aby ty daně platil, to znamená, těch nemovitostí by se musel někdo zbavit. Ve chvíli, kdyby někdo se zbavoval nemovitostí velmi levně, třeba by to kupoval stát na to, aby... Ne, korporace. No, korporace. Mohl by to kupovat stát na to, aby třeba bylo kam umístit to nové obyvatelstvo Evropy. To je další věc, které se velmi bojím, že jestliže spadne výrazně cena nemovitostí a bude tady, všichni se budou tísnit v jedné světničce jako před 100 lety, protože nebudou mít na to, aby zaplatili daně, tak pochopitelně vznikne spousta bytového prostoru pro novoosídlence. No, tak je potřeba zvážit tu variantu. Takže skutečně, jako říkám, není potřeba se bát Pirátů, je to
je to prostě politická strana řádně zaregistrovaná, řádně fungující. Ty jejich názory jsou veřejně publikované, nedělají nic tajně. Oni říkají, že prostě třeba chtějí tady nějaké ty migranty, že jim ten islám nevadí. Ta diskuze třeba právě o té nepodmíněném základním příjmu, tak ta je zase veřejná, to znamená, tady není to o tom, že by ten pirát nás chtěl nějakým způsobem překvapit, i když samozřejmě může, až se dostane k moci. Ale je to o tom, že nás může překvapit soused, kterým hodí hlas. No, přesně tak. To je, a to jo, nebo děti toho souseda, nebo naše děti, nebo naši vnuci, jo. To znamená, to je věc, jaksi selhání té společnosti, nikoliv té strany, která, říkám, ta strana se chová jako politický subjekt a já ji nemůžu vyčítat to, že má tento program. To není program, který by nějakým způsobem uzurpoval nějakou skupinu lidí nebo tvořil nějaké méně cené lidi, který by bylo třeba, aby zasahl ústavní soud nebo někdo podobný. Prostě oni nějaký program mají a říkám, není to o tom, že by byli oni nebezpeční jsou voliči, kteří je zvolí. Je to tak přesně a já říkám, že oni tam mají další takovou velmi nebezpečnou záležitost a to je sdílení. Když si to sdílení rozebereme do podrobností, tak je to de facto zrušení, postupné rušení soukromého vlastnictví. A to vy jste tady hovořil o těch nemovitostech. Já jsem přesvědčený o tom, že to by to skupovaly korporace, právě proto, že jsem tenhrát slyšel někoho z těch pirátů hovořit o tom, že by tady mělo všechno patřit těm korporacím, protože ty jediné by to spravovali správně a tím pádem by se opravdu sem vešlo těch několik set tisíc migrantů, ale oni by zrušili to soukromé vlastnictví tím, že ty lidi by neměli na ty nájmy, na ty daně z těch baráčků a nemovitostí chat, polí, luk, a museli by se toho zbavit za pár halířů. Přesně to je o tom jsem hovořil. Tady skutečně hrozí, kdyby se naplnil tento jejich projekt, který hrozí skutečně majetkové změny, které nemají obdobu od Bílé hory. Tak a navíc ve spojení s dalším tezí, kterou prosazují, a to je urychlené přijetí eura a zrušení hotovosti, tak už bychom se, pane Skalický, dostali totálně do otroctví. Přesně tak. Tažení proti hotovosti je víceméně tažením hlavně Evropské unie. A teďka samozřejmě nějakým způsobem se snaží o to i Čína, která je tomu eurosovětskému svazu poměrně blízká duševně. Takže tam třeba teďka v Číně došlo k útoku na kryptoměny, a těžaři kryptoměn se přesuní z Číny, protože samozřejmě tam je to zapovězeno. A pochopitelně Piráti tady v tomto případě najdou velkou oporu v eurostrukturách a mohli by de facto z České republiky udělat jakýsi vzorový stát toho finančního otroctví. To znamená, chci-li, abyste zmizel, zruším vám jakési přístupové kódy, a nekoupíte si ani chléb a zemřete někde v příkopu hlady, protože nebudete existovat. Přesně tak. Pane Skalický, máme 20. hodinu, dáme si teď 4 hodinky přestávku a ve 8:45, zůstaňte prosím připojený, ve 8:45 budeme pokračovat a vyvážení přátelé můžete panu Skalickému posílat na SMSky už teď dotazy na telefon 731 720 756 do studia Beta. A ve 8:45 i přímo telefonovat do vysílání. Pane Skalický, já se budu těšit moc opět naslyšenou ve 8:45, ano? Také se těším a děkuji. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se. Ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Tak ještě jednou dobrý večer. A já teď jsem po přestávce četl názor od jednoho investora, ekonoma, o tom, zrušení hotovostních plateb. On tam říkal, že v severských zemích už tomu hodně přikročili
a vznikají tam takzvaní sklenění lidé. To znamená, že ty lidé těmi sledujícími velkými bratry vědí o nich úplně všechno a pomocí umělé inteligence dokážou předpokládat, co a jak se budou chovat. Vede to k jedné věci prý. Ty lidé se strašně bojí, protože se jim stalo to, co jste říkal, že jim zablokovali účty, a tak zaprvé oni nešetří, snaží se všechno utratit, aby tam neměli na těch účtech žádné peníze a radši se zadlužují, protože ty dluhy jsou pro ně příjemnější než nějaké peníze na účtu. Takže oni se to, a že to je v podstatě absolutní ztráta svobody. To jistě, ale musíme si uvědomit, že my jsme Češi a nejsme zcela ještě debilizovaní, ten proces u nás neproběhl, že my jsme trošičku geneticky odlišní od těch Severanů a plus ta debilizace u nás není tak úspěšná. Možná ta mladá generace, na který se teďka podepisuje ten boj vlády, deklarovaný jako zvěrem, ale ve skutečnosti s lidmi, tak ten samozřejmě se na té generaci třeba z hlediska vzdělání podepíše, ale zatím to tady tak není. A u nás ve chvíli, kdy tohle bude zavedeno, tak předpokládám, že vznikne poměrně velký odpor a klasické české řešení, vznikne výměnný obchod, vzniknou jiné formy placení, jiná platidla, budou to nějaké zlaté plíšky, stříbrné plíšky, bude to vzájemná výměna služeb. Zboží, to znamená, sedlák bude pěstovat vajíčka a dělat mlíko a já budu vyrábět něco jiného, budeme si to vyměňovat. Ano, barter. Prostě nějaká prvobytně pospolná společnost, která si bude směňovat ty svoje produkty a samozřejmě budou nějaké ty náhradní hodnoty. Takže tak jako třeba za komunistů, když jste něco potřebovali, jak byla náhradní hodnota flaška, že jo? Ano, aby se nedávali peníze, takže kolovali lahve z autoservisu k lékaři, od lékaře k magistrovi, potom k zelináři u řezníka a zase se to vrátilo zpátky k doktorovi a takhle prostě tohle to oběživo nějakým způsobem fungovalo. Takže tam jsme Češi a já si myslím, že je to s námi budou mít trošičku těžší než třeba s těmi poslušnými beránky Severany. Já bych si to taky přál, protože mi se to taky nelíbí. Tak jdeme na otázky. První otázka. Dobrý den, četla jsem, že kromě KSČM hlasovali pro lex Dukovany všechny strany, včetně SPD. Co na to říkáte, pane Skalický? Děkuji za odpověď, Eva. Já si myslím, že i poslanci SPD se bojí. Prostě je to strach, je přirozená vlastnost. Bojí se otevřeně vystoupit, bojí se být tou černou ovcí. Prostě strach umí hodně. Ne. On tam byl, ona to vysvětlovala, paní Maříková, já jsem si hlupák vypnul počítač vedlejší. Paní Maříková to vysvětlovala tak, že tam byl přílepek k tomu, k nějakej, protože u těch Dukovan je to celkem jasné, protože tam vůbec všeobecná chuť k tomu, aby se tam mohli Rusové a Číňani zúčastnit tendru, nebyla. Ale že tam byl nějaký přílepek, který by v podstatě znemožňoval lidem, kteří by měli nakažení nebo v karanténě s covidem, protože se počítá další vlna, že by jim znemožňovali volby. Takhle těm lidem se tam prosadilo, že kteří budou v karanténě, jim budou muset nosit urny. Takže tam kvůli tomu to paní Maříková vysvětlovala, proč SPD hlasovalo pro lex Dukovany. Upřímně řečeno, nemyslím si, že hlasy SPD byly v tomto hlasování úplně rozhodující. Tam to, že to bude prohlasováno, bylo víceméně jasné. Ano. Takže si myslím, že se SPD podle mých očí se zbytečně SPD kompromitovalo tím lexem Dukovany. Toto bych bral jako víceméně spíš takové retorické zdůvodnění od paní poslankyně a upřímně řečeno, nelíbí se mi to na SPD, líbí se mi to na KSČM, až zase nejsem levicový člověk a levicový volič. Takže jsou věci, kde by si člověk neměl zadat a neměl by na to kejvnout a samozřejmě to se v tom parlamentu stalo, je to podle mě škoda. Jasně se to taky nelíbí, samozřejmě, a protože tady budu mít
koncem června, myslím, teďka nevím přesně, který datum to bude, za 14 dní tady bude v úterý Tomio Okamura u mě v rádiu, tak se ho na Lex Dukovany budu ptát a budu se ptát, proč hlasovali pro něj. Je to nejlepší, když samozřejmě předseda strany bude moct ten svůj postoj zdůvodnit a zdůvodnit to nejfundovaněji. Přesně tak, protože já, takhle z první řady, v první řadě mě se to taky nelíbilo, protože jste právě popsal to, co tady zřejmě bude, protože ten Westinghouse není schopen tu technologii vyrobit, takže my to budeme dělat přes Westinghouse, budou to dodávat Rusové, ale bude to o 100-200% dražší, aby si tam vydělali Američani taky. I když oni už to nemají, ten Westinghouse nemají Američani, mají to, jak říkám, Kanaďani, Izraelci, a kdo ví, kdo ještě. A ještě Francouzi tam. A ještě Francouzi, myslím, do toho, ano. Francouzi tam budou ve hře. Já si myslím, že nejreálnější šanci, kterou dneska vidím, je to, že to bude ruská technologie překoupená Francouzi. Přesně tak, uvidíme. A druhá věc ještě, já jsem tady měl energetického odborníka Hinka Berana, to je jeden z největších odborníků vůbec na elektrickou energii, a on právě tady vyprávěl o tom, že v rámci té populace, populační nebo depopulační politiky proti Rusku nebo dehonestované, tak jsme zkusili nakupovat to palivo do jaderných elektráren, do Temelína, Dukovan od Američanů z Westinghouse, ale ono se to rozpadalo, takže se to muselo znova nějak vytáhnout, zrušit, a honem rychle jsme se obrátili na Rusy, aby nám dávali to svoje kvalitní palivo. Vím, že ty problémy byly. Podobné problémy zaznamenala Ukrajina ve svých elektrárnách. Taky, ano. Ve snaze nahradit ruské palivo a stát se nezávislým. Nicméně Rusko přes všechno, co se děje, přes tu všechnu politickou špínu a tak dále, se jeví jako spolehlivý dodavatel a nevydírá s tím, že by přestalo dodávat palivo. Takže upřímně řečeno, všechny ty výhrady proti Rusku jsou čistě prostě na příkaz té globální mafie. Přesně, a jsou politicky generované. Není to opravdu bezpečnostní problém, protože za celou tu dobu po roce 89 do roku 2021 nebyl problém tím, že by Rusové nás vydírali kvůli palivu. Prostě zaplatíte, dostanete. Přesně tak, naprosto korektní vztahy. Ale co říkáte, ještě teď jsem si tak vzpomněl, na paní senátorku, dneska už je to senátorka Němcová, která se nedávno vyjádřila, že by se vůbec nebránila kandidatuře na prezidentku, Bůh nás ochraňuj a svatý Václav k tomu, která prohlásila, že u nás nesmí být aplikována Sputnik V proti covidu, protože by to bylo ovlivňování Ruskem České republiky. No, jako upřímně řečeno, víte co, tahle paní by měla být psychiatricky vyšetřena, měl by být zkoumán její zdravotní stav a měla by být zkoumána její způsobilost pro výkon funkce senátora. Já se domnívám, že psychiatrické vyšetření u kandidátů do senátu by asi po zkušenosti s touto domou mělo být zavedeno jako obligatorní. No, ona tam není jenom ona, co se to paní Langšádová. Jo, to je v poslanecké sněmovně. To je, ale zase, když se hovoříte s poslanci, tak to je takový, jak si to co jméno, který jste řekl naposled, paní poslankyně Langšádlová, to je takový etalon hlouposti, to je v té poslanecké sněmovně brané. Jo? Takže tam, když někdo chce, jak si říct, že někdo velmi hloupý, tak řekně, je blbej jako, jo? Takže je to prostě taková postavička sněmovny. No, přesto to lidi volej. Ano, je to zase těžko můžu někomu vyčítat, že má nedostatek sebereflexe a sám není schopen ocenit své psychické schopnosti, ale je to bohužel o voliči, který není schopen rozklíčovat toho kandidáta. Představte si, že jsem dokonce dostal mail
od jednoho posluchače, nebo on, jestli to není posluchač. Zkrátka dostal jsem mail, kde říkali, že by si dokázali představit, že by na volitelném místě ODS kandidoval Řeporyjec Novotný a že by dokonce byl dobrým ministrem kultury. No já, když jsem ten mail četl, tak jsem si říkal a vzpomněl jsem si na Jana Husa v Kostnici na Hranici. O, sancta simplicitas. No, to by byla kultura tedy. No, že jo. Tak třeba by na ministerstvu kultury zašli zavedli, že by si chodili nahý, tak já nevím. Jako, ty nápady pana Řeporyjského starosty jsou nejrůznější. Nebo by se tam vozili kolečka s hnojem, nevím, jo, co by se na kultuře dělalo, kdyby dostal tuto funkci. Nehledě na to, že bývalý ministr kultury, pan Daniel Herman, dnes jsem to četl, dostal vysoké sudetoněmecké vyznamenání od Bernda Posselta. A i test, jako on ho dostal oprávněně. On pracoval pro sudetoněmecké zájmy a byl za to sudetskými Němci oceněn. Problém je, že naše BIS tehdy nekonala, neoznačila ho za riziko pro tuto zem. Mm. Naše orgány, nadřízený jeho premiér, prostě ho nevyhodil z té vlády, nebyl souzen prostě za, nebo nebyly posuzovány jeho skutky, zda nezakládali nějaký trestný čin. To je to selhání. To, že on dělal něco pro sudetské Němce a sudetští Němci ho za to ocenili, to je v pořádku. Problém je na té naší straně. Problém je, že jsme si to my nechali líbit. Přesně tak, takový člověk měl být, jak se to říkal, vyhozen a souzen. Ano, nebo vyhozen a prověřen, zda má být souzen za prostě ta jeho činnost proti zájmu České republiky ano. Náhodou nenaplnila nějakou jaksi z liter trestního zákoníku. Přesně tak. Tak další dotaz. Dobrý večer. Hlavní pirát, to zná asi Bartoš, má kandidovat v Ústí nad Labem, kde má být středisko pro volbu korespondenční ze zahraničí, což je hlavní nebezpečí s manipulací voličů. S pozdravem, Kamil. No, to je věc, která mi leží poměrně dost v hlavě. Proč se to stalo a jestli na to přišli Piráti sami, nebo jestli to dostali nějakým způsobem nařízený nebo doporučený. Ono u těch Pirátů se děje spousta věcí, které jsou zajímavé. A já upřímně řečeno nevím, jestli to jsou na základ nějakých jejich rozborů nebo analýz, anebo jestli to je nějaký diktát, nebo jestli tam skutečně ty Piráti, tyhle ty hrajou nějaké loutky jenom a jsou řízeni ze zadu. To nevím. Jenom zajímavost k Pirátům, jeden z pirátských poslanců, nemyslím si, že to myslel ve zlém, projednával se teďka nedávno zákon o návykových látkách, a jeden z pirátských poslanců dal pozměňovák, který dekriminalizuje pěstování koky pro účely výzkumné, pro účely arbore, botanických zahrad. Ten výzkumný účel samozřejmě není nějak jaksi kodifikován, to znamená, i soukromník může provádět výzkum, jak se mu třeba po přežvíkání kokových listů spí, že jo? Ano. Co se povíde. A mimochodem prošlo. Jinak, abych tady našeho pana posluchače uklidnil, tak SPD o tom ví, bude tam kandidovat Jarda Foldyna v Ústí a já věřím, že si to ohlídá. Takhle, tam samozřejmě SPD si může hloubice ohlídat z toho důvodu, že záleží na tom, jak ty hlasy přijdou a záleží na tom, co se s těmi hlasy stane, co se týče před tím okamžikem, než pan Foldyna je uzří. Jo, o to nám jde. Tam je ten problém z toho, já z toho mám opravdu strach, protože samozřejmě pan Foldyna to dostane až v té komisi, že jo? A co se stane předtím tam? To nikdo neví. Přesně tak. Jo? Takhle jinak ty hlasování ze zahraničí tak nebude korespondenčně, ale bude to muset být hlasování opět z těch ambasád. Na ambasád, bude to ano, z ambasád, ale i tak se dá řečeno, mám špatný pocit díky zkušenosti z minulých voleb, kdy ano. Právě došlo k výpadku systému a po nahození nového systému nebo nově systému právě tam byly poměrně propastné změny
díky právě těmto hlasům. Přesně no, tak. To byl ten zázrak, který se stal TOP 09. Přesně. A KDU ČSL taky. A KDU ČSL také. Přesně. Ano. Tak další dotaz. Já z toho mám taky strach. Nemám dobrý pocit, samozřejmě nemám žádný důkaz. Já z toho mám taky strach. Dobrý podvečer, pánové. Otázka pro vás oba. Měla by být hotovost zaručena ústavou? Děkuji. Michal 62. Pane Skalický, nejdřív vy? Takhle. Měnit ústavu kvůli tomu, že chce někdo, nebo že někdo útočí na vynález, který je tady od doby Feničanů, mi připadá asi zbytečný, ale měly by být odmítnuty jakékoliv diskuze o tom, že se hotovost zruší. To znamená, kdo vyruďkuje s tím, že teda hotovost být nemá, tak by měl být společensky masově odmítnut. Ale že by byla hotovost v ústavě, já si nedokážu představit, jak by to tam kdo napsal, jo. Jestli to bude koruna, nebo jestli to bude euro, nebo jestli to bude papírový peníz nějaký. Jo, tak já si tu definici do té ústavy nedokážu dost dobře představit, jak by to tam mělo znít, jo. Ono bylo velice jednoduché obsat to od Rakušanů. Protože Rakušané se to snažili dostat do ústavy, tady se to snažilo SPD dostat do ústavy, nepodařilo se to. A tak kdyby se aspoň udělal zákon nějaký, tak ten se dá změnit velmi lehce. Já osobně bych byl taky rád, to je moje odpověď tomu posluchači, kdyby se podařilo prosadit změnu ústavního zákona na to, aby tam byla zakotvena právo na hotovost, na užívání hotovosti pro české občany. Nemusí... No jo, pozor, ale co v Rakousku, to sice mají, ale bude jim to houby platný, protože tam platí eurem. To znamená, oni, jestliže budou chtít toto právo nějakým způsobem naplnit, proto říkám, je velký problém to napsat, tak oni budou muset nejdřív odejít z eura, zavést novou šiling, vytisknout šiling a pak bude ta hotovost zaručena. Ale jestliže někdo v Bruselu řekne euro jako papír a mince končí k 31.12.2025, tak Rakušáku se z toho podělej, prostě to neplatí. Není to. Někdo to zrušil a oni nemají suverenitu, aby to obnovili nebo aby s tím něco udělali. Prostě to nebude po tom datu. Pane Skalický, já jsem někde četl a teďka říkám, není to ověřený, bylo to na Alternativě, že v Itálii, ve Francii, v Německu i v Rakousku jsou připraveny vlastní měny už vytištěné a i mince dokonce. Protože ano, ale to musí někdo skutečně, ta vládnoucí garnitura, ono zase vytisknout a vyrazit mince, to jsou věci na hodiny nebo na dny. To není takový problém. Problém je to politické rozhodnutí. Prosadit. Odcházíme. Ano, jo? Prásknout dveřma, odcházíme, oddělujeme systémy v kurzu tom a tom, směníme, vypořádáme a tak dále. A to teďka to obrovské zadlužení Evropské unie je eurové, že jo? Které samozřejmě se dělí na ty jednotlivé vazalské státy. Takže to opravdu z politického hlediska to bude problém, z ekonomického hlediska to bude problém a ty vlastní papírky anebo mince, to je úplně to nejmenší, to je to poslední, co prostě když tak někde koupím a on mi to někdo za pár peněz doveze a vytiskne a udělá. Ale je problém skutečně třísknu do stolu a říct, skončíme. A tady vidím i pro ty Rakušáky, jestli si dají do ústavy, nebo jestli to tam mají v ústavě, že mají rakouský občan má právo na hotovost, ve chvíli tom někdo v Bruselu nebo ve Štrasburku rozhodne, že tomu tak není, tak chci vidět, jak to budou to právo tomu Rakušanovi naplňovat a chtěl bych vidět, jak bychom my tady dávali do ústavy to, že někdo nás třeba zatáhne do eura, pak se euro zruší jako hotovostní prostředek platební a pak my budeme nějakým způsobem se vracet k něčemu, abychom těm lidem tady ty papírky dali zpátky, jak to prosadit, jak to udělat, jak to ekonomicky nastavit. To bude to nejhorší. Minulé volby ve Francii prezidentské prohrála Marine Le Pen ve chvíli s Macronem, kdy prohlásila, že, a to už bylo ve druhém kole, že ona, pokud bude prezidentkou, takže začne
kroky opuštění eura za tím, že by byla dvojí měna, jak eura, tak franky, ale postupně, že by Francie v rámci záchrany ekonomiky opustila euro, vystoupila z eurozóny a nehovořila o vystoupení zatím z Evropské unie, ale z eurozóny. S tím, že by přešli na frank a lidi ji nevolili, většina střední vrstvy ji přestali volit, protože se obávali o své úspory, které měli v eurech a věřili Macronovi a pak toho krvavě litovali, protože ta inflace tam taky leze šíleným způsobem nahoru. No ne, tak jako dolar je v háji, euro je v háji, rotačky jedou na 100%, to znamená, my samozřejmě počítám, že to dopadne jako při té minulé krizi, že naše Česká národní banka také se k tomu připojí a také něco vytiskne, že jo, aby znehodnotila korunu, to znamená, aby zbytečně se neposunul kurz eura, že by bylo euro následnější. A samozřejmě za ty naše peníze opět si koupíme méně, konec konců železo je asi o 60% dražší, pohonné hmoty vidíme na pumpách, co se s nimi stalo, takže inflace tady je a bude poměrně masivní a bude celosvětová. Jediný stát, který samozřejmě asi tomu všemu utek a vypadá to s ním velmi dobře, pokud vím, tak za první kvartál měl nárůst HDP asi 18%, byla Čína. Ano, Čína je jediná se tomu, jakoby v tomu globálnímu světové krizi vyhla. Další dotaz. Dobrý večer oběma. Teď jsem četla, že pan Herman převezme nejvyšší sudetoněmecké ocenění od krajanského sdružení v červenci. O tom jsme hovořili. Ale současně vykonává, či bude vykonávat konzula Lichtenštejnska v Brně. Jak toto, pane Skalický, hodnotíte? Díky za odpověď, píše paní Marie. No, jak to hodnotím? Lichtenštejnsko má vůči České republice majetkové požadavky. No a jaké? Takže já bych řekl, že opět selhání našich služeb, že nekonají, neprověřují, neřeší to. Ten člověk evidentně škodí zájmu České republiky, škodí zájmům občanů České republiky, a ještě k tomu teda samozřejmě byl z prostředků České republiky placen. Takže je to o tom, aby začal někdo konečně konat. A je to vina toho, kdo ho jmenoval? Protože on se nemůže jmenovat konzulem Lichtenštejnska sám přece. No, konzul Lichtenštejnska je ten, toho jmenuje to Lichtenštejnsko, že jo? No, ale my ho nemusíme uznat. No, to asi nebude jako o tom, že bychom ho uznali, ale problém je v tom, že my toho člověka skutečně jsme měli dlouhou dobu na výplatní pásce jako státního úředníka, jako politika, a my jsme věděli, že pracuje proti zájmům České republiky, už jenom třeba těm svojí účastí na těch akcích a tu propagací toho krajanského sdružení, a teď bude nějakým způsobem zastupovat zájmy cizí moci ekonomické nebo majetkové proti České republice. Máme další případ třeba pana Kalvodu, že jo, bývalého vicepremiéra, který zase dlouhodobě poškozuje zájmy České republiky jako právní zástupce jistého Šťávy, že jo. Hmm. Takže ti lidé, kteří víceméně mají závazek nebo přijali morální závazek sloužit této zemi a odvrátili se od ní, aby ji škodili, ať už s tím, že to udělají hned, nebo že to udělají později, tak těch je bohužel více. Měli by být hnáni k odpovědnosti, měli by být zkoumáno, zdali se nedopouštějí, jak se říkalo, nějakého trestného činu, rozvracení republiky nebo poškozování republiky, nebo já nevím, co tam někde je. A vůbec by se k tomu už neměli dostat, aby byli placeni ještě z rozpočtu České republiky, takovýhle lidi. Měli by být. Přesně tak. Otázka je, jestli třeba státní úředník, když nastupuje do služby, tak by samozřejmě neměl být vázán nějakým slibem, že ty znalosti, které v rámci té státní služby získá, nepoužije proti své vlasti. Já třeba mám, zmínil jste stranu pana Šlachty, která se jmenuje Přísaha, a já mám vůči panu Šlachtovi nějaké výhrady, ale jedna z nejzávažnějších je ta, že policista, když odchází ze služby,
tak je vázán mlčenlivostí. Neomezeně dlouho, to znamená, já nemohu vykládat, co kdo říkal, kdo jakého odposlechu, v rámci jakého spisu, který jsem vedl, protože pochopitelně to učinit nesmím. A ve chvíli, kdy pan Šlachta svou politickou kariéru zahajoval, tak s reportérem Klímou napsali jakýsi cánc, nebo jakousi knížku, nebo jakýsi materiál, kde prostě on tyto věci vyzrazuje. To přeci nesmí udělat policajt. A to samý státní úředník, který ve státní službě získá kontakty, získá zkušenosti, získá více přehled o dění, dostane se k utajovaným skutečnostem, tak by měl být nějakým způsobem vázán vůči tomu státu nějakou lojalitou, formou nějakého slibu nebo nějakého zákona, který by nějakým způsobem toto určoval, že to nesmí použít proti té své zemi. To znamená, třeba ministr vlády by nesměl zastupovat zájmy jiné mocnosti, která tady má nějaké majetkové nároky. Jo? To je třeba případ toho Hermana. Ano, ten by měl být. A to bohužel není. Že? Tam otázka, co bylo u těch sudeckých Němců, ale u toho Lichtensteinské je to jasný, je to prostě jasné, jasný střed o tom, že oni chtějí majetek a on k ním jde do služby, přestože dělal ministra vlády. To je neuvěřitelný. Tak dobrý večer, teď si můžeme teprve povídat, až pan Skalický domluví vždycky. Tak prosím. Dobrý večer, tady je Václav. Já bych se chtěl pana Skalického znamenat, co znamenala ta jeho formulace v souvislosti s panem Hermanem. To neznamená, že bychom ho neměli jmenovat. Jako, když ho jmenuje Lichtensteinsko, tak jako naše orgány jsou v tom směru nečinné nebo neschopné něco proti tomu udělat? Jak vidíte, tak jsou. Za prvé jsou a za druhé, jestliže si cizí stát tady jmenuje nějakého diplomata, byť je to náš občan, tak to nemenujeme my. Jo, to, takhle jsem to myslel, že prostě jestliže někdo získá statut konzula Lichtensteinska v České republice, tak to nebylo, že by ho jmenovalo naše ministerstvo zahraničí. Proto ale my předtím musíme mít nějaké právní nástroje se proti tomu bránit. No, jsou velmi špatný, protože ten člověk nikoho nezabil, nic neukrad, nebo nevíme o tom, že by to udělal. Nemáme no, není mu to prokázáno. A to, že přesně, a to znamená, že víceméně by to byl víceméně takový jakoby akt nepřátelství vůči tomu Lichtensteinsku, že Lichtensteinsko si někoho vybralo a my říkáme, my ho nechceme, my s ním máme problém. Takže to se většinou v diplomatických vztazích nedělá. Jo? Takže máme s tím problém, ale my máme taky problém s tím, že tady máme bývalého státního úředníka, bývalého ministra vlády, který se tímto způsobem chová. A už se choval i jako ministr. To znamená, v těch stazích to podlézání těm sudeckým Němcům. A tady říkám, že mají dluh naše zpravodajské služby a víceméně, že měl být podroben, ta jeho činnost měla být podrobena vyšetřování už tehdy. Jo, dobře. A poté, jak se k nám chová Lichtensteinsko, by měla jít veškerá diplomacie stranou. Jo, ale děkuji za odpověď. Mějte se, poslouchám dál. Díky, děkuji. Tak já teďka vemu SMS-ku zajímavou. Dobrý večer. Na pardubickém hlavním hřbitově vzniklo velké jakési pietní místo se třemi obelisky s islánskými znaky. Úplně mě to šokovalo. Žádné jiné náboženství takto extra specifikované a velké místo nemá. Jsou to jen místa obecná pro všechny i nevěřící. Vyjma tedy naprosto oddělený několik set let starý samostatný židovský hřbitov. Nevím, kdo zatím je, ale vidím v tom další nebezpečí plíživé muslimizace a kolaborace s ní. Vnímáte to taky tak? Jirka je Spadlic. Potřeba se podívat na katastr, jestli tam někdo koupil si ten pozemek a dělá tam nějaké stavby, anebo jestli se jedná o klasické pronajaté hrobové místo.
To znamená, jestli je majitelem toho pozemku magistrát města Pardubic, nebo jestli to je v soukromém vlastnictví. Podle toho bychom mohli usoudit, co se tam vlastně děje. Já se tu informaci dozvídám teďka poprvé, nevím, ale samozřejmě katastr je zatím ještě snad veřejně přístupný, i když neměl být. Tak na tom mrknu, co se tam, jestli tam došlo k nějakému oddělení nějakého pozemku, nebo co se tam vlastně stalo. Mm-hmm. Ale samozřejmě ve chvíli si pronajmu hrobová místa, ať už pod hlavičkou nějaké obce náboženské nebo něčeho podobného, a tam pohřbívám, tak samozřejmě, že to na místě k tomu určené podle zákona o pohřebnictví, tak si náhrobky můžu udělat, jaký chci. Že? On tady pan Jirka píše, že prý to je na obecném, tady píše, že to je místo obecná pro všechny, tedy i nevěřící. Takže to je možné, že to někdo pronajal, to nevím. To je potřeba se tam podívat a podívat se na to, jaký tam asi budou vztahy. Ale říkám, hrobová místa se normálně jaksi pronajímají na dobu určitou. Je tam povinnost platit nájemné. Když se nezaplatí, tak ten hrob je vymut a ty ostatky jsou přeneseny na nějaké společné úložiště. Zase to je pronajato nějakému jinému zájemci. Ten hřbitovní režim prostě tam platí a nemyslím si, že ten hřbitovní režim v Pardubicích bude jiný než kdekoliv jinde. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer tady z Prahy. Já jsem jenom chtěl k tomu přijímání těch velvyslanců od nějakého státu. Tak já jsem vždycky myslel, že tam musí být hlavně od té přijímající strany agreement, aby toho velvyslance jako vůbec... To není velvyslanec, to je konzul, to je rozměr. Konzul, aha, takže to je slabší. Mhm. No, tak tam nevím, jak to musí být. U velvyslanců tam je to jednoznačí, tam to musí potvrdit. Ano, ale u konzulu ne. To jo, ale tam říkám, tam je problém, že když ten souhlas, jako ten stát nemá vydat, tak musí poměrně složitě zdůvodňovat, co se děje. Jo? Není to zvykem, že se odmítají vyslanci nebo i konzulové prostě jen tak, že se nám chce, že se nám ten člověk nelíbí. No, já jenom vím, jak kolik měsíců čekal pan Hynek Moníček jako na agrement od Spojených států. Spojené státy je samozřejmě kapitola sama pro sebe a tam je to prostě velice specifické. No, já to chápu, ano. Dobře, berme to, že v jiných zemích to tak není, jo? V jiných zemích prostě nejmenujete vyslance nebo konzuly a většinou vám to prochází bez jakýkoliv problémů. Ale jasný, protože Spojené státy si prostě ty mají všechno, veškerou tu politiku toho úplně svojí. Úplně svojí, přesně tak, nadřazenou. Tak jo, díky moc. Já děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tak, jdu na další SMS-ku. Dobrý večer. Hlasovalo se jenom o tom, zda dostavět Dukovany. O vyražení Ruska a Číny se nehlasovalo. O tom rozhodla vláda, kde to potvořil Havlíček, zdravý Hájek. Takže zda dostavět Dukovany nebo nedostavět. Takže o žádném vyražení. Teda já nevím, já jsem to četl od paní Maříkové, která to vysvětovala, že tam se jednalo o to, aby mohli lidé i v covidovém karanténě chodit k volbám. Ale znova říkám, nebudeme tady spekulovat. Je potřeba se zeptat pana předsedy. Přesně tak. Takže já tady mám další telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Ano, dobře, já to vypnu. Tak, dobrý. Ono to je totiž hrozně slyšet. Mě to jasně. Já volám do živého vysílání. Ano. U nás se, prosím vás, vždycky volá do živého vysílání. Pokaždé. Pane Kapal, já vás zdravím. Už jsem tedy v živém vysílání, to nevím. Ano, jste. Tak vás zdraví Zdeněk z Brna, alias německý boxer. Aha, už jste dlouho nebyl, ano. Dlouho jsem, ale já to sleduju, stále sleduju ty vysílání, ale mě jenom zaujaly prostě dvě věci. Jedna věc je ta, že prostě bez hotovosti důchodci nejsou schopni prostě existovat, protože ti lidi neumí, nebo oni nemají prostě ty karty a tak dále, ti lidi to neumí, jako jo. A další věc jsem chtěl říct, že
tedy co se týká zeleného údělu, že ten kysličník uhličitý a tak dále, a ty krávy, koně, tak v dávné minulosti tu byly jenom koně, jenom krávy, dobytek tu byl. První světová válka, druhá světová válka byla založena na koních, polská armáda, že samé koně. A co se týká železáren a toho uhlíku, ano, tak tenkrát prostě všude byly továrny u nás, také VŽKG, že Vítkovické, Kladno a tak dále. Všechno jsme to zrušili a teď je to v Číně a proto teď je drahá ocel. To jsem jenom chtěl uvést do diskuze, nechám pana Skalického reagovat, jestli se chce k tomu vyjádřit. Už samozřejmě se to řešili, ale koně a krávy prdí, to je jasný. Jako jo. Ano. Ale ono to je ještě trošičku jinak. Ano. Necháme pana Skalického, poslouchejte v rádiu zase, jo? Díky. Dobře, děkuji, nastranou, díky. Naschle. Tak pane Skalický, prosím. No ne, samozřejmě souhlasím s posluchačem, jedná se skutečně o náboženství, jedná se o zásah do našeho způsobu života, vůbec o to klima v tom principu toho zeleného údělu nejde. Jo. Jedná se o to znova přerozdělit majetek na planetě a nějakým způsobem snížit nebo odůvodnit snížení naší životní úrovně, to je všechno. Já bych ještě posluchač, který dodával, že se hlasovalo pouze o Dukovanech jako takových, nikoliv o vyhození Ruska a Číny. Ano. Tak bych jenom doplnil, že to hlasování samozřejmě bylo takové, jenomže je tam dohoda mezi poslaneckou sněmovnou a senátem. A ve chvíli, kdy Senát dostane tuto předlohu odhlasovanou, to znamená, když to tou sněmovnou prošlo, tak ten zákaz pro Rusko tam doplní Senát a poslanecká sněmovna mu to zpětně potvrdí, takže ta dohoda tam je politicky udělaná. Takže tím pádem i to hlasování bylo samozřejmě o vyhození Ruska, protože s tím se to do toho Senátu posílá, že ty senátoři to tam dolepí. Dobře, tak já jenom chci dodat k tomu panu boxérovi německému, že když si tady žili dinosauři, bylo tady, a ty byli teda tady, žili v ohromných množstvích. Tady byly miliony a miliony dinosaurů, jak jsem se dočetl. A bylo tady mnohem a mnohem více kyslíků, bylo tady mnohem a mnohem více toho uhlíku, té uhlíkové stopy. A bylo tady mnohem a mnohem tepleji. A proto to tak rychle všechno rostlo. Tady, a proto taky byly ty dinosauři ohromně veliký. A tady to všechno je jenom humbuk na to, aby se ten svět, především Evropa, aby se zničila. Protože takové Afrika, Jižní Amerika, Asie, tyhle ty problémy vůbec nemají. Vemte si jenom automobilový průmysl, odchází odsud třeba Mitsubishi, protože všude jinde ve světě se o elektromobilitě vůbec nehovoří. Jenom tady Evropa. A Evropa se podílí na tom celostátním, celosvětovém ničení 0,4%. Takže asi takhle bych řekl. Je to jenom humbuk a jenom snaha o zničení Evropy. Tak a tady nám poslal Jirka z Pardubí, že ty na tom hřbitově, že jsou to pozemky města na obecním hřbitově. To znamená, že to město pronajalo asi. Takže tam skutečně se jedná asi o klasický pronájem hrobového místa, kde nějaké věci si tam nějaká obec církevní nebo věřících prostě staví. Těžko, víceméně těžko tu pietu nějakým způsobem hodnotit. Každý to náboženství má asi svoje. Jestli si to pronajali, platí za to prachy, tak těžko je to za to kritizovat. No tak je to taková postupná plíživá islamizace. Oni to tak dělali, pane Skalický, všude na světě, při všem. A podívejte se, jak to vypadá třeba v západní Evropě. Ve Francii za rok 2020 bylo zničeno muslimy jak 1500 kostelů. Ale to je v pořádku a ty muslimy tam někdo pustil. Takže opět, je chyba v muslimech nebo je chyba v těch, že je tam pustili? No v těch, kdo je tam pustí, samozřejmě. Tak, jo.
Oni přichází do té země a oni mají víceméně ty jejich kazatelé jim říkají, tuto zemi jste dostali od Aláha a teď se tady snažte to Aláhovo náboženství rozšířit. Oni jsou nějakým způsobem indoktrinováni a oni se tam jdou střetnout o moc. Ano. Ti, kteří tam ty lidi, ty vetřelce pouštějí nelegálně, tak ty to vědí, že přijdou a půjdou se střetávat o moc. A přesto je tam pouštějí. Takže zase selhání služeb, selhání vlády, selhání té společnosti celkově. Ty společnosti naše evropské selhávají, že tohle to připustí. Proč nejdou ty hromady migrantů, proč nejdou do Saudské Arábie, proč nejdou do Ruské federace, proč nejdou do Číny, no, protože tam nikdo nepustí. Přesně tak, ano. Tak oni do toho, do Ruské federace chodějí, tam se dokonce tam přes severní polární kruh přejeli na kolech, představte si, jsem se dočetl. Ano, a já jsem také četl všem, že tito nelegální migranti, kde si v nějakém ruském městě, byli shromážděni v jakémsi centru pro tyto nelegální migranty a tam drželi hladovku a domáhali se co nejrychlejší repatriace. Ano, taky. A další šetřem, že tihleti nelegální migranti tam obtěžovali nějaké děvčata, bylo jich asi 10, načež se na ně vrhlo asi 20 těch ruských chlapíků, a těžce je zmydlili, do krve je zmydlili a oni ti migranti na svoji záchranu zavolali policajty a ty policajti jim ještě přidali, šoupili do nějakého tábora a vypověděli je ven. Samozřejmě, protože prostě jestliže tam je nelegálně, tak je s němu zacházeno jako s nelegálním vetřelcem. Přesně tak. To je, ale říkám, není to... To není vina těch, kteří přicházejí, to je vina těch, kteří to nám tady povolí. Dělají tu zprávu. Ano, ano, to je přesně, to je vina Evropské unie a politiků, hlavně politiků jako Merkelová, wir schaffen das, willkommen refugees. Přesně tak. Ano, ano. Tak, další je srdka. Dobrý večer všem, zajímalo by mě, proč asi ve 200 obcích na Moravě patří nějaké pozemky České spořitelně. Ptá se posluchačka Emma. Česká spořitelna vznikla z Československé státní spořitelny postupným vývojem a Československá státní spořitelna po roce 1948 nějakým způsobem se formovala z bývalých kampeliček. Takže jedna věc je, že do spořitelny spadlo spousta majetku těch družstevních spořitelen, které tady existovaly, to je jedna věc. A druhá věc, spousta majetku České spořitelně určitě spadla jako záruky za nesplacené úvěry. To znamená, počítám, že Česká spořitelna bude mít dva zdroje nemovitého majetku, v tom, které bude mít nějakým způsobem zapsané v katastru. Jedna bude ta minulost, to znamená, jak se združil majetek těch malinkých družstevních zálože, nebo jak se to říká, kampeliček, jak se to jmenovalo, do té státní spořitelny, ze které potom se transformovala ta Česká spořitelná akciová společnost. A druhá bude samozřejmě, že Česká spořitelna vykonala to zástavní právo, když si někdo u ní půjčil peníze a nebyl schopen jí vrátit ty peníze nebo je nechtěl vrátit, tak si vzala ty zastavené pozemky. Takže to budou asi dva zdroje, odkud spořitelna bere nemovitý majetek. Ano, a těch nemovitých majetků Česká spořitelna nabývá poměrně dost, protože když se nesplácejí ty úvěry, tak propadají. Samozřejmě, on garantuje tím svým majetkem a ano. Ten majetek je buď rovnou zpeněžen, nebo ho prostě Česká spořitelna nějakým způsobem dostane do majetku a pak ho bude třeba zpeněžovat nějakým způsobem, prostě bude řešit tu pohledávku. Přesně tak. Takže, pane Skalický, vážení přátelé, máme 21. hodinu. Náš pořad je u konce. Pane Skalický, děkuju, bylo to zase velmi přínosné povídání. Zase se za nějaký čas ozvu. Já vám přeju hlavně hodně zdraví, protože teďka nás zase straší nějakým indickým mutantem, na který nefungují očkování.
A ještě jednou díky a přeji hezké dny a teďka dobrou noc. Takže já vám děkuji, pane redaktore, za pozvání, posluchačům za trpělivost a budu se těšit. Krásný večer. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo ode mě ze studia Beta také všechno. Já se s vámi loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra od 17. hodiny je další pokračování skvělé knihy Jiřího Šifrina Bůh synergie a od 19. hodiny si budu povídat s Josefem Skálou z KSČM o tom, co se děje u nich ve straně, jaký jsou tam mechtle s kandidátkama a vůbec o všem možném. Takže to je ode mne všechno. Já vám přeji ze studia Beta taky příjemnou, krásnou, dobrou noc.